Rajčatový salát s cibulí a majonézou znáte všichni. Trošku jsem ho vyťukal, aby v hubě hezky zvonil. Páče to rajčatový salát, tak začneš rajčatama. Malý rajčata šmikneš na půl, ty větší na měsíčky a vyřízneš z toho toho bubáka. No a pak nějak odvoka je to lícuje s těma malýma rajčatama, co jsou půl. Když máš hodně šťavnatý nebo lehce přezrálý rajčata, potřebuješ, aby pustili tu šťávu. Dej je do cedníku, trochu je vosol a promíchej. Než se ti rajčata opotěj, uvař si vajíčka na tvrdo, 8 až 10 minut podle velikosti. Dal si na cibuly, cibuli, mě do salátu nejvíc je červená, jak chutí, tak barvou. Lahoutková cibulka samozřejmě v takovém salátu nesmí chybět. A se hladkolistou petržel, kudemku si schovej na chlebíčky. Do drezinku si kousek koře na kousek kořene křenu, pokud ho nemáš, použij ten smetanový ve skleničce. Tři majonézy, jedna lžíce zakysanky, zakápnout olivovým olejem a přidat nastrouhaný křen. Drezink rozmíchej, ochutnej, případně trochu do sol. A teď už to jenom celý dokončíš. Do mísy dej vypocený rajčata, nakrájený vajíčka, osol o pepři, cibule, cibulka, petrželka. Teď to spolu trochu promíchej, abys měl v té míse suroviny rovnoměrně zastoupený. Přidej připravený drezink, znova promíchej, ale nerozebej rajčata, pustěj ti šťávu a naředí drezink zamíchaný salády do lednice alespoň na hodinu vychladit. Cháluje se to jako příloha i jako hlavní jídlo. Sežeš to všechno sám, ani se nebojí stydět. Tak čau.